Strana 59, cvičení 2. Přečteme si zadání. Ke každému smíšenému číslu napište, které obrázky ho znázorňují. Tak tady je smíšené číslo 2 celé a jedna polovina. Tak tady je znázornění kruhy, čtverci a načíselné ose. 2 celé. Takže se musím podívat tam, kde jsou dva celé kruhy. A ještě k tomu jedna polovina. Ta je tady. Stejně tak u čtverců. 2 celé čtverce a ještě zabarvená jedna polovina. Mhm. U načíselné ose dvě celé a ještě půlka další části. Tak, jedna celá a jedna třetina. Takže jedna celá je tady u obou, ale tady to jsou čtvrtiny, tady to jsou třetiny. A jedna třetina je úplně jedno, jestli je to ta první, druhá nebo ta prostřední. A jedna třetina, tak kde je to? Tady je to na tři části. Tak, no a zbyla nám tady jedna a jedna čtvrtina. Podíváme se na řešení. Písmenka odpovídají. Takže co jsme si tady ukázali, že to smíšené číslo můžeme vyjádřit, znázornit různými způsoby a že to nemusí být jenom pomocí kruhů, ale i čtverců a nebo i na číselné ose.